dostávame sa pomaly k záveru dnešného večera. Pred nami sú posledné dve speváčky, Alžbetka a Celest. Ja tu mám napísané vaše dve mená tak vedľa seba, som sa namotala, že keby som spojila, keby som ich spojila v skupina, že Alcel zbieš teta. A myslím, že taký názov by vás úplne odsúdil na komerčný neúspech. Nevadí, vyspievať viete, to je dôležité. A o chvíľočku to sami uvidíte. Vy neprestávajte hlasovať, pretože stále hráte o LCD televízory. Ostaňte s nami. Pálo Habera, mám ťa rada. Ano, dnes naposledy vítejte v Incheba Expo aréně tady v Praze. Dobrý večer. A musíme říct, že vás tady skutečně, my vás bombardujeme pěveckými výkony, podobně jako spojenci teď bombardujou pozice libýských jednotek. A další nálet bude zítra. Veľmi nebezpečný a dnes to vyzerá tak, že vlastne asi nikto nevypadne, lebo sú strašne dobré, podľa mňa. My jsme se dohodli, tak vnitřně, jo, to pravidla jsou bohužel jiné, ale jsme se dohodli, že by nikdo nevypadnul. Schválně, počkej, zaber holky, ukáž. Co byste říkali, holky, kdyby nikdo nevypadnul v pondělí? Tady musíte... Co? Tak není vás slyšet, ale je vás aspoň jako vidět. Nicméně, pak by teda museli za 3 týdny vypadnout tucty soutěžící. Alebo si dáme na budúci týždeň ďalšiu premiéru Superstar a pôjdeme od znova s 24. Možná. Napríklad. Zítra budou zpívat kluci, dívejte se na Novou a na Markízu od 20 hodin 12 fantastických výkonů a pokud byste chtěli být tady v aréně jako diváci, kteří tam teďka se baví a neposlouchají nás, líbí se vám tady dneska trošku, jako... To nebylo naskoušený. Kdybyste chtěli tady být, tak lístky seženete, když se podíváte na internetovou adresu www.superstar.tv. Tam se dozvíte, jak se dostat do haly. Áno, ale myslím, že už by sme mohli pustiť aj Celest spievať. Celest Buckingham je pred nami a je strašne dobrá. Palo, je strašne dobrá. Rytmus je strašne dobrá. 02434. Ale mňa budete poznať ako Buckingham. Celé meno Celeste Rizvana Buckingham. A to je už moc komplikované. Necháme to na Buckingham. Mám 15 rokov, bývam blízko Bratislavy, ale tam som sa nenarodila. Ja som sa narodila na Švajčiarsku, ale mám slovenský občiansky preukaz. Diváci si ma budú pamätať prečo? Teraz neviem slova. Pretože neviem hovoriť poriadne po slovensky. Moje hobbies, alebo záľuby, ešte raz, pardon. Pre mňa spev znamená všetko. Jebo. Či počkaj. Bože, nie. Princesa, ktorá nevie hovoriť. Dnes zaspievam vám pesničku Unfaithful od Rihanny. Ja som si túto pesničku vybrala kvôli tomu, že je to strašne známa pesnička a mne sa to strašne páči. Nejžádanější píseň roku 2006 dnes zaspívá teprve 15letá Celeste Buckingham. Story of my life, searching for the right, but it keeps avoiding me. Sorrow in my soul, cause it seems that wrong really loves my company. He's more than a man, and this is more than love. The reason that the sky is blue, the clouds are rolling in because I'm gone again, and to him I just can't be true. And I know that he knows I'm unfaithful, and it kills him inside to know that I am happy with some other guy. I can see him dying. I don't wanna do this anymore. I don't wanna be the reason why. And every time I walk out the door, I see him die a little more inside. And I don't wanna hurt him anymore. I don't wanna take away his life. I don't wanna be a murderer. I love his trust. I might as well take a gun and put it to his head. Get it over with. 'Cause I can
see him dying. I don't wanna do this anymore. I don't wanna be the reason why. And every time I walk out the door, I see him die a little more inside. And I don't wanna hurt him anymore. I don't wanna take away his life. I don't wanna be a murderer. Takže Sel. Milá Sel. Jsi 15letá holka, která má výjimečně silný hlas. To v každém případě, a až se úplně vyvine, tak to bude teprve síla. Nicméně vím, že to umí zaspívat líp, protože jsem to viděla už. A třeba je to tréma. Je škoda, že to neviděli diváci, protože tam byly falešnosti veliký opravdu. Ale já jim to říkám, umíš to zaspívat perfektně. Teď se to úplně nevyvedlo, ale vím, že jsi dobrá zpěvačka. Okay. Celeste, si zvláštny prípad, pretože aj keď to nebolo, povedzme, odspievané, nechcem povedať dobre, ale na jednotku to nebolo, teda určite. Aj tak ma zaujímaš ako osoba, ktorá stojí na javisku a ktorá spieva a raz sa bude chcieť živiť spevom. Tým chcem povedať, že v tomto prípade som ochotný prepočuť akékoľvek falošnosti, pretože ty si veľký talent. Ďakujem. A viem, že 15-ročné dievča potrebuje čas, aby dospel, a viem, že raz z teba bude veľmi slušná speváčka a možno sa ti tvoj sen naozaj splní. Teraz sa modli za to, aby ti diváci posielali hlas. Ale ja by som ťa kľudne posunul ďalej, napriek tomu, že to nebolo dneska dobré. Ďakujem. Na 15 rokov si to zaspieval tak, že klobúk dole. Úplne, že 15 rokov málo kto takto spieva, ale tým, že tam bola cítiť neuvoľnenosť, tréma, tak ťažko to z teba išlo, tak to pôsobilo na mňa normálne, že miestami jak detské karaoke. A tým chcem povedať, pôsobilo to na mňa jak detské karaoke, a tým chcem povedať, že myslím si, že v tvojom veku ešte velikánske pódium pred veľa ľuďmi nezvládneš. Neviem, či si na to už pripravená. Ale to je preto, lebo máš 15 rokov. Ale každopádne je to na ľuďoch, jak ti budú posielať hlasy. Ďakujem. Já si vzpomínám, jak jste to úžasně rozbalila v divadle, že nám opravdu teda padla sánka. Protože to bylo fakt senzační a já vím, že dokážete na tom jevišti fungovat úplně úžasně, že se strašně dobře hejbete. Dneska večer to skutečně působilo dětsky, ale zase vy jste tak jako zajímavý typ a takovejhlech typů je docela málo. Tak já jsem si říkala, tak možná, že teďka už ty drobné nepřesnosti budou moderní. Tak jste třeba strašně moderní zpěvačka, kterou já ještě nechápu. Ďakujem. Tak milí televizní diváci, i ty Sel, já ti můžu říct, že z mýho laického pohledu to bylo úžasný. Jediný, co já bych ti vytknul, máš problémy s angličtinou, dost jako zásadní mezi soutěžícíma, prakticky asi největší, takže na tom bych trošku Chodím na kurz. Trošku bych na tom zapracoval. A jenom taková věc, prosím tě, já jsem teďka koukal v novinách v dubnu, neboli v apríli, se žení princ William. Že jo? A mě by právě zajímalo, jestli budeš mít na nás čas, protože předpokládám, že vaši rodinu asi zvou, ne? Celou Buckinghamskou, ne? No, ja som si spravila čas pre Superstar, povedala som, že nemôžem prísť, bohužiaľ. Tak... A máte pozvánku normálně o figo? Áno, jasne. Tahle dáma se jmenuje Celeste, ale všichni tady říkají Sel, což si myslím, že vlastně v Americe se tak říká mobilním telefonům, ne? Presne tak. Což je úplně úžasná věc, že teď to právě budeme potřebovat. Všichni si vyndejte Sely, nebo handy, nebo prostě mobily a posílejte SMSky. Je to velmi důležité právě pro Sel Buckingham, pokud ji samozřejmě chcete vidět v dalším semifinálovém kole, tak jak vám doporučila naše porota. Takže, tato má malá dáma zatím má tvar SMSky Star Mezera 2.
na číslo 906 06 13 jako všichni ostatní. Star, mezera 2. To je Celeste Buckingham.